Přeji vám krásné odpoledne, dámy a pánové, a opravdu srdečně vás vítám na dnešní tiskové konferenci k otevření nově rekonstruované knihovny v Českém centru Paříž. A současně dnes také bude řeč o dalším významném společném počinu, a to je představení nové výstavy kreseb Milana Kundery. Výstava nese název Milan Kundera – Nostalgie po Evropě a připravila ji Moravská zemská knihovna a jejím autorem této výstavy je pan profesor Tomáš Kubíček. Dříve než představím naše vážené hosty, tak mi prosím dovolte několik technických informací. Jak už vlastně zaznělo předběžně v úvodu, tato tisková konference je současně nahrávána. Partnerem tiskové konference je ČTK Protext. Vy můžete své dotazy klást prostřednictvím chatu. Můžete je klást ale také napřímo s dvižením pomyslné kybernetické pacičky. Takže samozřejmě budeme vděční za váš zájem a za vaše dotazy. Tiskové zprávy bych ještě chtěla říct, že už nyní je ke stažení na webových stránkách Českých center. Bude vám rozeslána současně také i hned po této tiskové konferenci. A tolik asi velice stručný úvod s tím, že jsem strašně ráda, že vás takhle zde mohu přivítat. V tomto čase, v této sestavě, v tomto množství a počtu přátel a kolegů z médií, tímto současně vítám všechny kolegy, kteří nás sledují prostřednictvím Protextu, takže se na Zoomu zrovna nevidíme, ale zdravíme všechny diváky ČTK Protext, jak říkám, konference je současně reálně přenášena přímým přenosem. Tolik tedy na stručný úvod a nyní mi prosím dovolte představit vážené hosty. V prvé řadě a především jeho excelence Michel Fleischmann, velvyslanec České republiky ve Francii. Vaše excelence, krásný dobrý den do Paříže. Současně vidím, že s námi je, ale současně teď maličko odběhl kolega Jiří Hnilica, ředitel Českého centra Paříž. Přichází. Vítám a je mi také velkou ctí, že si na nás udělal čas Ondřej Černý, generální ředitel Českých center. Máváme, zdravíme a děkujeme. Současně mám radost, je tady s námi Matěj Forman, výtvarník a divadelník z divadla Bratří Formanů. A po jeho pravici či levici je také Andrea Sodomková, která je výtvarnice. A tandem, umělecký tandem Andrea a Josef Sodomkovi se podíleli na realizaci této nové knihovny a jsou vlastně také autory jejího řešení. A v neposlední řadě srdečně zdravím pana profesora Tomáše Kubíčka, ředitele Moravské zemské knihovny. A pan profesor Kubíček je autorem výstavy o Milanu Kunderovi. To je tedy stručný úvod a dovolím si předat slovo Ondřeji Černému, generálnímu řediteli Českých center. Já děkuji za slovo, Petro. Já jsem na úvod chtěl jenom pozdravit pana velvyslance a konstatovat, že to, jak tam sedí s naším panem ředitelem Hnilicou, tak je pro mě ten krásný signál o tom, že česká veřejná diplomacie v Paříži opět funguje skutečně v sepětí a v harmonii, což je skvělá zpráva. Někteří z vás si možná vzpomenou na nějaká léta, která už dávno uplynula, ale kde tomu tak úplně vždycky nebylo. Takže za to moc děkuji, jsem na to velmi rád. Já osobně mám velkou radost, že se podepíše do interiéru Českého centra Paříž Matěj Forman a jeho spolupracovníci, že tam zanechají skutečně stopu a takovou tu svoji citlivou, hravou, kreativní stopu, to je to, za co jsme velmi rádi. A pak jsem chtěl také moc poděkovat panu profesorovi Kubíčkovi, protože on je skutečně tou osobou nejpovolanější z hlediska Milana Kundery a komunikace i s Milanem Kunderou, takže já jsem moc rád, že je tady s námi. Konstatujme jenom, že Česká centra s Českým literárním centrem intenzivně a úspěšně spolupracují a České literární centrum je, abych tak řekl, v jeho kompetenci. Takže za to moc děkuju. A na závěr snad jenom malá poznámka, která budíš vyřčena tak jako nepřímo, protože bych nechtěl věci zakřiknout, ale Paříž je teďka vlastně v Paříži jako v jednom z těch prvních českých center vstupujeme po mnoha měsících pouze a výhradně do hmotného světa. Teď jsme teda v tom světě virtuálním, ale pak vstoupíme do toho hmotného světa, tak si to tam užijeme a nenechme si to ničím kazit. Moc děkuju a přeju hezké odpoledne. Děkuji Ondřeji Černému, generálnímu řediteli. Vaše excelenci, jestli dovolíte, předávám slovo do Paříže.
Dobrý den, děkuji pane Černý, děkuji paní Gürtová. Mně se stala taková zajímavá věc, že jsem si připravil celý text a napsal jsem si ho francouzsky a mám mluvit o překladech, takže budu překládat sám sebe. Je to takový, trošku si komplikuju život. Jinak tady v Paříži doopravdy máte pravdu, začíná dnešním dnem začíná život. Dneska ráno pan prezident Macron si šel dát na zahrádku jednoho kafe, si zašel na kafe. Veškerá bezpečnostní doporučení, který nám hlásal poslední měsíce, nějak úplně zapomněl a když měl nejdřív roušku, potom když přišel ten číšník, tak si roušku sundal, pak si vzal šálek a po šálku si dal ruku přes obličej, prostě všechno, co se nemá dělat. Takže sám prezident Macron ukazuje, jak se všechno rozvolňuje a že se snažíme vrátit do normálního života. Když jsem sem teď jel, tak jsme jeli okolo prodejny Hermès, tam je asi 2-kilometrová fronta, kde dámy pařížské si jdou koupit za ty velké peníze nějakou taštičku od Hermése. Takže život se vrátil. Ale pojď mi teda, pardon, já jsem trošku dlouho, ale chtěl jsem přiblížit dnešní Paříž, kde není převrat vojenský, ale naopak otevírají se kafe. Ty překlady, já jsem strašně rád, že tady vznikla, že byla obnovena tato knihovna, protože je to opravdu něco důležitého pro život ve Francii a pro propagaci české kultury. My jsme tady s panem Hnilicou od samého začátku, co jsem přijel, se o tom bavíme, mluvíme o tom, jak je bohužel málo překladů z češtiny do francouzštiny. Máme tam velký deficit, protože taky je čím dál tím méně překladatelů. Takže tady apeluju na Českou republiku, dávejte možnosti mladým lidem se naučit perfektně francouzsky, aby ty naše výborné romány, které nejsou o nic horší než ty francouzský, aby jsme je mohli tady propagovat a dávat do knihkupectví. Tahle knihovna je nádherná, protože tady máte dary od velkých lidí, kteří přinesli své knížky a darovali je této knihovně. Je to krásně seřazený, mě to připomíná trošku knihovnu mého otce, kterou jsem značně v dětství vykrádal. Co je to ten překladatel? Ten překladatel je někdo takový trošku neznámý, který je někde za tím autorem. A ten autor si může dělat jakýkoliv vylomeniny a vymýšlet si cokoliv, hrát si s jazykem, ze slovy, jak se mu zachce mít svoji vlastní myšlenku a nechat ji prolínat jinýma myšlenkama a tak dále a tak dále. Prostě autor má neskutečnou svobodu, což není teda bohužel někdy možnost nemá překladatel. Ten překladatel má podle mýho z mého pohledu, protože sám nejsem spisovatel, takže můžu si to dovolit říct, ten překladatel je často možná i důležitější než celý ten autor. A to z jednoduchého důvodu, protože jeho práce je neskutečná. On nejdřív musí pochopit myšlenku, potom musí pochopit ten jazyk toho člověka, potom musí pochopit rytmus toho člověka, toho spisovatele a musí všechno tohle, aby to nějak drželo dohromady, aby se to podobalo tomu originálu. Já jsem, když jsem byl kluk, jsem si dovolil překládat staré zápisky Karla Hynka Máchy a tam jsem měl velikánské problémy s Máchovou vulgaritou, která byla jako značná, ty texty asi znáte, a přeložit to do francouzštiny nebylo jednoduché. Co je zajímavé, že dnes ty slova, které používal Karel Hynek Mácha ve svých milostných zápiscích, se staly, byly tenkrát vulgární a dneska jsou v každodenním jazyce.
A to je taky taková věc toho překladatele, že autor i z jiného století používal nějaká slova, které tenkrát byly výjimečná a dneska nejsou výjimečná a jsou přirozená. Jakým způsobem ten autor tohle to zvládne, je mi vždycky záhadou. Takže tohle to jsem chtěl říct o překladatelích, kteří jsou ti, kteří jsou nositelé doopravdy myšlenky, co se týče české literatury. Musíme poděkovat všem těm Francouzům, kteří se naučili česky a překládají do francouzštiny naši poezii, naše povídky a naše romány. A tak to představují vlastně, co je takzvaná česká cesta literatury. Tohle to jsem chtěl říct jenom k těm příkladům. Bylo to dlouhý, já jsem mluvil. Bylo to naprosto brilantní přesta, ještě se k tématu ještě vrátíme. Moc vám děkujeme. Dámy a pánové, v Paříži však zůstáváme. A já dovolím si předat slovo jak jinak Jiřímu Hnilicovi, šéfovi Českého centra Paříž, který po 7 letech otevírá knihovnu revitalizovanou. A věc má i symbolický charakter rozvolňování v Paříži a otevření nové knihovny Literatura, styl, svoboda. Jiří, jak vidíš dál program? Já moc zadání slova do Paříže, byť už tady díky panu velvyslanci chviličku bylo. Ten most mediální se vyklenul a je mým velkým potěšením, co jsme tady v posledních měsících téměř přes rok vytvářeli velice intenzivně. Ta hlavní idea už tady zazněla. České centrum v Paříži, mnozí z vás zde byli, možná všichni, sídlí na naprosto jedinečné adrese 18 ulice Bonaparte, kde už přes 100 let existuje srdce české krajanské komunity. A to na jednu stranu zavazuje a na druhou stranu i díky tomu, že Paříž po covidu se bude měnit a stále častěji se hovoří o tom, že všechny tyto ulice se stanou pěší zónou, vytváří pro působení Českého centra a tudíž pro celou českou kulturu v Paříži, potažmo ve Francii, naprosto jedinečné zázemí. A to je jedna z těch prvních inspirací vůbec, proč uvažovat o tom prostory Českého centra renovovat, iniciovat zde projekty, které by mohly přijmout nová témata kulturní, literární, ale i například designová. Pomíjím stranou všechny naše iniciativy týkající se například hudby, například českého designu a dostávám se vlastně přímo do druhého patra této české budovy 18 ulice Bonaparte, kde dlouhou dobu těchto 80 metrů čtverečních zůstávalo veřejnosti nepřístupné, protože zde původně knihovna fungovala jako knihovna studovní, jako knihovna, kam se literatura ukládala a dovolím si říct, když jsem zde nastoupil, tak fungovala především jako sklad. Pro dobro věci, protože díky tomu, že tento sklad byl oživen, našli jsme zde to, co zmiňoval pan velvyslanec, knížky, které věnoval například Josef Škvorecký Pavlu Tigridovi. Našli jsme zde velikou sbírku českých samizdatů, ať to je 68 Publishers, ať je to Index. Máme víceméně kompletní sbírku Tigridových svědectví a mohl bych v tomto výčtu pokračovat dál. Tento komunitní charakter knihovny, tato literární živá česká paměť v Paříži je jedno z témat, které chceme rozvíjet dále. Ale knihovna sama o sobě, knihovna 21. století, není jen místem, kam se knížky chodí půjčovat, je to místo, kde se kultura tvoří. A proto celý ten nápad iniciovat zde referenční soubor, například českých překladů do francouzštiny. V tuto chvíli jich máme 400. Víme, že po roce 1989 jich vyšlo zhruba 1200, takže máme zhruba třetinu toho fondu. Většina těchto překladů již není v distribuci knižní. Chceme je postupně získat, aby se z této knihovny stalo místo to, kde se budou setkávat nakladatelé, kde se budou setkávat překladatelé, kde se bude vyučovat čeština, protože, a zaznělo to zde, bez nových překladů, nových překladatelů, ten dialog literární česko-francouzský bude stále tišší a je to obrovská škoda a naší povinností je tuto situaci napravit, protože s tím jsem naprosto stotožněn, česká současná literatura je. Vedle toho faktu, že zde vzniká zázemí této činnosti, tak knihovna umožní i vlastní kulturní program. Budou zde literární setkání, čtení, literární rezidence, jedna z těch prvních, které zde probíhá v současnosti,
události právě dnes. Jáchym Topol je na týdenní rezidenci v Paříži. Dnes odpoledne jdeme číst díky tomu, že se uvolnilo do vedlejší knihu pěství Écume de Bâge. A česká literatura se díky svému zázemí v Českém centru stává jednou z těch referenčních knihoven, jednoho z těch míst, jak se může česká literatura a kultura zapsat i do kultury celé Paříže. Vzhledem k tomu, že knihovna ale musí být i místem kulturní činnosti, kulturní tvorby, rozhodli jsme se, teď už pomaličku připravuju půdu na předání slova tomu výtvarnému konceptu, protože od začátku ten nápad byl, že tyto prostory musí být vizuálně přitažlivé, musí stát za to přijít do této knihovny se jenom podívat, protože je krásná. A inspirací, tou úzkou inspirací bylo imaginárium bratří Formanů, které zde bylo realizováno v Colombe u Paříže v květnu 2019 a po velice přátelských a intenzivních diskusích s Matějem Formanem a následně jeho týmem, především Andreou Anty Sodomkovou a Josefem Sodomkovým, vznikla knihovna i jako scéna a dostávám se k tomu, co je mému srdci v podstatě nejcennější. A vznikla zde scéna, která se jmenuje Biblioteátr, knihovna v divadle, divadlo v knihovně. A klíčem této, já jsem na to hrdý, nejmenší divadelní scény v Paříži je to, že se bude systematicky věnovat české loutce a podpoře vůbec loutkařské scény jako takové. Protože česká loutka je jedním z hmotných památek UNESCO, česká loutka má vynikající mezinárodní ohlas a díky tomu, že zde vznikne zázemí pro skutečné divadlo, plánujeme i rozvoj české loutky v mezinárodním kontextu právě v této knihovně Českého centra. Nechci hovořit dlouho, bych dlouho hovořit mohl, protože těch nápadů, co s tímto prostorem, je velká celá řada. Chtěl bych zdůraznit, že první setkání nad loutkou se uskuteční již 19. června, tudíž přesně za měsíc, kdy zde proběhnou klauzury loutkového oddělení Pařížské konzervatoře a věřím, že je to jen první vlaštovka, jak vytvoříme zajímavou, inovativní Théâtre de Poche kapesní divadlo scénu v Paříži. Poslední téma, které je mi nesmírně blízké, které chci ještě rozvinout, abych také symbolicky mohl předat slovo už potom do Brna, je, že tento prostor knihovny a tudíž to prostupování českým centrem přes schodiště je i prostorem k nejenom komorním výstavám, ale výstavám, které budou mít vlastní dramaturgii a budou se týkat literatury, grafiky, kresby v tom nejlepším slova smyslu. A je mi velkou poctou, že tou první velkou výstavou, kterou zde budeme prezentovat, je právě Milan Kundera, Nostalgie po Evropě, jinými slovy, z mého pohledu to podstatné a důležité, naprosto neznámé, mimo myšlenek Milana Kundery o Evropě, i jeho naprosto neznámé kresby, které máme tu čest tady vystavit. Tudíž za mě jsem nesmírně rád, že České centrum získává tento prostor, který je vlastně vynikající výzvou a otevřením možností jak pro českou knihu, tak pro českou loutku v Paříži. Předal bych slovo Moravské zemské knihovně panu řediteli Kubičkovi. Dobrý den, děkuji všem, že přišli a děkuji i za pozvání Českému centru. Dnešní událost a vůbec událost výstavy Milana Kundery a otevření knihovny je záležitostí mnoha koincidencí. K některým dochází právě teď, v tuto chvíli. Pan velvyslanec se zmínil o tom, že v Paříži se před luxusním obchodem činí dlouhá fronta, protože otevřeli pro Pařížanky konečně to, co potřebují. Zhodou okolností dneska v Brně se tvoří také dlouhá fronta, a to před budovou Moravské zemské knihovny, protože i u nás se tato prodejna luxusního zboží právě dnes otevřela a zdá se, že Brňané dobře vědí, kde je jádro luxusu, alespoň v Brně. Otevíráme knihovnu v Brně, ale současně otevíráme knihovnu v Paříži. Další nádherná koincidence, která je spojena se jménem zhodou okolností jiného velkého pařížského Brňáka nebo brněnského Pařížana, a to je Milan
Kundera. Sami uznáte, že už jenom tyhle ty věci stojí za to, aby ty události byly spojeny. My jsme se vlastně potkali s Jiřím Hnilicou při jiné příležitosti, povídali jsme si o jiných plánech a jak to tak bývá, z hodou okolností, v jakémsi meandru myšlení došlo k tomu, že jsme se dohodli, že bychom mohli zkusit, musím říct si, ve velmi krátkém až vražedném, v našem případě sebevražedném tempu instalovat, postavit výstavu v Českém centru. A můj obdiv jde k Českým centrům v Paříži, protože skutečně dokázali výstavu, kterou jsme tady vymysleli a vytvořili, ve velmi krátkém čase instalovat v prostředí Českého centra. Jsem tomu rád, protože to je díky osobnímu nasazení pana ředitele, který neváhal, sedl do svého vozu, nevím, je luxusní či nikoliv, a vydal se směrem do České republiky, aby do kufru vložil všechny potřebné materiály a tento pašerácký objekt převezl vlastně z Brna až do Paříže. Čili sami vidíte, že všechno je na svém místě a všechno funguje. Je-li to na svém místě, to já mohu jenom doufat, protože ještě jsem neviděl reálnou podobu výstavy v Českém centru, ale pravděpodobně ji za chvíli vidíte, protože uvidíte, protože nám kolegové z Paříže řekli, že pro vás připravili i nějakou foto ochutnávku. Bylo jasné, že když budeme stavit výstavu Milana Kundery v Paříži, tak jedním z klíčových pojmů, nad kterým se budeme muset setkat, je pojem domov. Kunderovo rozkročení mezi dvě kultury, mezi francouzskou a českou kulturu, vlastně problematizuje pojem domov. Ale svědectvím o této problematizaci jsou i jeho romány. A to nejenom romány věnované emigraci, ale vlastně romány věnované každé lidské situaci, situaci člověka, která hledá své místo ve světě, ale vlastně tedy domov sám pro sebe. A tohle je jedno z ústředních témat, které se váže k výstavě jako jakýsi narrativ, kde slovo domov přechází postupně do výrazu Evropa a slovo Evropa přichází znovu do výrazu domov. Pan velvyslanec mluvil o tom, že jeden z největších úkolů překladatelů je úkol pochopit slova, pochopit význam slov. A opět nádherná koincidence, neboť Kunderovo psaní není o ničem jiném, našli o snaze pochopit, definovat, dát k dispozici význam slov, alespoň pro tuhle tu chvíli, pro tenhle ten okamžik. A tím ústředním slovem se proto stává pojem Evropy. Pojem Evropy v situaci, kdy se stává jakýmsi zbožím v rukou politologů či ekonomů, kteří nás přesvědčují, že definice pojmu Evropy souvisí s významy jako inflace, deflace, jednotná měna a podobně. A Kundera říká, ale tak to přece není. Význam Evropy souvisí s pojmy, které jsou kulturní, s pojmy, které určují naši identitu a s pojmy, které nesou společně sdílené hodnoty. A tahle ta linka Milana Kundery nebo myšlení Milana Kundery není něco konjunkturálního, není něco, co by se objevilo teprve teď v poslední době. Ale vlastně v první podobě se můžeme s těmito záblesky evropského myšlení potkat u Kundery už v jeho slavném článku či eseji o sporech dědictvích z roku 1955, kde Kundera nejenom reklamuje místo pro autory, kteří byli vyhnáni z té veřejné scény, ostrakizováni komunistickým režimem a dostali se mimo dosah oficiálního socialistického realismu, ale současně říká, že základní místo české kultury je v kultuře světové a tedy evropské moderny a reklamuje vlastně pro českou kulturu návrat do Evropy. Na tento slavný esej navazuje Kundera potom později v roce 1967 svým slavným projevem na sjezdu spisovatelů, kde si bere jako základ svoji leitmotivickou otázku, a to je otázka, nejdůležitější otázka českých dějin, a to je otázka Schauerova, jestli má vůbec český národ právo na existenci. A odpovídá samozřejmě kladně, pakliže budeme tohleto právo na existenci vnímat jako právo v doméně západní kultury. Asi nejslavnější zářez Kunderů do tohoto tématu je esej, který samozřejmě také znáte, esej Únos ze západu z roku 1983, kde Kundera s plnou naléhavostí, sebevědomím, ale i jakousi polemickou vášnivostí vrací pojem střední Evropy jako pojem
evropské kultury a západní kultury do hledáčku nejenom kulturní společnosti, ale vlastně politické společnosti nebo široké veřejnosti. A nad tímto esejem se vzbudí obrovská polemika všech možných intelektuálů bez ohledu na jejich provenienci, zda jsou ze západu či z východu. Ale tohleto téma se vlastně nyní v polovině 80. let i díky Kunderovi stává jedním z ústředních témat světové politiky. Pro Kunderu je to poslední vlastně velká výprava směrem k médiím a k tematizování tohoto pojmu. Dále se odehrávají už jeho přemýšlení v rovině románu a v rovině esejů. A tam ho stopujeme vlastně až do té poslední doby, kde můžeme vidět, že pojem Evropa se u Kundery stále více spojuje se jakousi s obavou zániku Evropy, evropských hodnot, evropské kultury. S něčím, co už zastihujeme jenom ve fázi odcházení. I odtud je ten název výstavy, který je vlastně vypůjčen z jeho eseistických úvad, která končí slovy Evropan je ten, jemuž se stýská o Evropě. A my bychom chtěli vlastně tou výstavou vrátit do hry pojem Evropy jako pojem, který je nám společný, bez ohledu, jsme-li z Brna nebo z Paříže, bez ohledu na to, stojíme-li na frontu před luxusním obchodem v Paříži nebo luxusní knihovnou v Brně. Samozřejmě výstava má ještě řadu dalších rovin. Z těch pekuliárních, z těch půvabných rovin je to rovina Kunderových kreseb, o které již mluvil Jiří Hnilica. Je to něco, co má svoji genezi opět v 70. letech a jejich první náčrty se objevily na zdech prvního bytu manželů Kunderových, když se přestěhovali vlastně do Francie a to do bytu, ve kterém nebylo vůbec nic a zdivili holé. A Milan Kundera tenkrát, jak říká, jak vzpomíná Věra Kunderová, aby utěšil v její nostalgii, v její smutku, nakresl na zeď první ze svých rozverných obrázků. A tyhle ty rozverné obrázky se v posledním desetiletí staly vlastně jakousi značkou vydávání Kunderových románů ve světě, nikoli v Paříži, nikoli v Čechách. Tady je jiná tradicionalističnější politika vydávání Kundery v té dlouhé řadě galimárdovské nebo atlantisovské, ale staly se vlastně jakousi základní značkou Kunderových románů a jejich vydávání po celém světě. A my jsme si vypůjčili vlastně tyhle ty obrázky a to velmi, velmi drzým způsobem, že jsme je strhli ze zdí bytu manželů Kunderových a opět Jiří Hnilica a jeho automobil se dal do díla a převezl tyhle ty krásné obrázky, aby se s nimi mohli těšit na už ne prázdných zdech pařížské knihovny i návštěvníci výstavy. Jste vítáni samozřejmě a doufám, že výstava vám a všem ostatním udělá radost. Děkuju. Rovněž děkuji panu profesoru Tomášu Kubíčkovi, který je autorem této nádherné výstavy. A dámy a pánové, ještě jsem se rychle pokusila domluvit se s Jirkou Hnilicou do Paříže. Zkoušíme druhý pokus. Matěje Formana, jestli se technika trošičku umoudřila. Zkuste si zapnout mikrofon. Máte ho vyplý. Ano, aha. Jo, ale teď to bude lepší, co? Aha, výborně. Prosím vás, to je důkaz, jasný důkaz toho, že ta technologie ještě pořád nemůže nahradit to, že bychom se potkali a povídali si osobně u stolu. To je dobrá zpráva. Spojení navázáno, máte slovo. No. Tak my vás zdravíme, konečně vás slyšíme. Já jsem Andrea Sudomková, jsem jakoby autorka nebo spoluautorka tady toho prostoru. Když jsme se s Jiřím poprvé potkali, tak vlastně on říkal, že by s tím chtěl něco udělat. Předtím to vypadalo spíš jako takovej plnej archiv. A chtěli jsme z toho udělat takový prostor, kde člověk může prostě přijít, číst si knihu jenom tak sám, nebo poslouchat čtení, nebo se učit, nebo cokoliv jiného. Takže jsme to rozdělili na takové zóny. Vlastně vlevo od dveří
vidíte prostor toho biblioteátru, divadla, který ale, když se odhrne vzadu vlastně opona nebo závěs, tak tam vlastně pokračuje knihovna. Takže se to dá pořád využívat jako knihovna, ale zároveň jako taková malinká loutková scéna. No a chtěli jsme k tomu přizpůsobit i vlastně materiálově, nešli jsme do nějakých moderních věcí, protože vlastně vycházeli jsme trošku z takový idei toho imaginária, ty naší výstavy putovní, kde prostě je spousta dřevěných věcí, starých, nových, který se hýbou, který jsou jenom hezký někdy. A vycházeli jsme ještě z takový myšlenky, takový jako toho divadelního prostoru, třeba jako, dejme tomu, když vidíte ten biblioteátr, tak vlastně ta šedivá, to je jako opršená maringotka, nebo ptáci na stromech, to je trošku přírody v Paříži. A tak nevím, no. Chtěli jsme prostě jakoby do toho prostoru dostat takovou nějakou něco mezi dřevěnou krásou a takovou připomínkou toho dřeva jako základu loutek nebo tak. Tak doufám, že se to nějakým způsobem povedlo, že se ten prostor dá takhle multifunkčně využívat a že bude sloužit dobře. Já bych řekla, je to něco mezi dřevěnou krásou a vzletností, což myslím, že do konceptu té knihovny naprosto fantasticky zapádají z hlediska jejího vlastního obsahu. Andreo, strašně moc vám děkuju. Vím, že těšili jsme se současně také na Josefa. Vím, že s námi teď momentálně být nemůže, ale že nás asi vzdáleně zdraví. Takže my vám oběma také moc děkujeme, zprostředkovaně Matějovi také. A Jiří, pokud by si jako můj komoderátor souhlasil, tak já už bych se podívala do chatu, protože nám naběhl dotaz, jestli mohu. Souhlasím. Děkuju do Paříže. Myslím, že to je dotaz od Pavla Anděla, kterého tímto také velice srdečně zdravím. A Pavle, děkuju. A vy nám tady píšete krásný dotaz. Zdravím pana velvyslance, mám dotaz na kontext ohledně výstavy a jména Milana Kundery. Totiž ve školních osnovách v Česku toho mnoho o novodobé historii není. A dotaz je směřován vlastně na to, kam míří výstava, zda cílí na děti a také na mládež. Že to bude otázka pro pana profesora Kubička, asi pro pana velvyslance. Oba se podělí. Já pozdravím nejdřív Pavla, ale Pavle, to jsem mě neviděl. Jsme spolu hodně pracovali. Mnoho let. Ta otázka, na kolik to zamířeno, já si myslím, že to je zaměřeno, že to není obzvlášť na děti, byť děti, protože tady je hnedka vedle škola bez hranic, takže děti se budou určitě často chodit. A tohle myslím, že k tomu, já bych jenom k tomu Kunderovi by jsem rád řekl pár slov, protože je to taková ta osobnost, která má pro českou myšlenku, pro Českou republiku, má nesmírnou důležitost. Já nevím, jestli si všichni uvědomujete, nevím, kolik je vám všem let, ale vypadáte mladší než já, což vám přeju. Pro mě jako pro kluka, když jste mi dostali do rukou, to mě bylo nějakých 13, 12, 14 let, se mi dostali do rukou Směšné lásky, tak to byla revoluce v hlavě. To bylo něco neskutečného oproti té literatuře, kterou nám dávali ve škole, kde pochopitelně vládnul jistý Ždanovský komunistický konformismus. Tak najednou se tam objevil tenhle jazyk, tyhle povídky. A pro takového 13, 14 letého, 15 letého kluka to nebylo jenom revoluce v duši a v hlavě, ale celého těla. Což je jednou z velkých devíz, o kterých se málo mluví u Kundery, že on prostě má taky svoji slávu, protože mnoha žen se viděla v jeho literatuře a miluju jeho literaturu.
pojem žen. Tohle jsem chtěl říct. A pak jsem chtěl říct jenom jednu věc a myslím, že tohle je takové místo, kde si to můžu dovolit říct, byť se o tom ještě nikde nemluvil. Můj otec tyhle povídky Milana Kundery odnesl panu Galimárovi. A to jsme teda v rok 64-5. A řekl mu, že by to stalo za toto přeložit. Ono se to opravdu přeložilo, později to vyšlo. A potom se ozval jednou pan Galimár, že teda je v kontaktu osobním s Milanem Kunderou a že mu Kundera poslal novou knížku, která se jmenuje Žert, a jestli to stojí za to. Takže tak mu pochopitelně řekl, že to je strašně důležité. Pardon. Čas, já běžím, ježišmarja. Já chci jenom říct jednu věc, že si tenkrát vymysleli, že by předmluvu měl napsat Louis Aragon. A bylo těžké přemluvit Aragona, aby to napsal. Elza Triatová byla proti. On to doopravdy napsal a ten celý text je předmluvy k francouzskému vydání Žertu, je na téma Biafra myšlení. Tenkrát bylo vyhlazování Biafře, umírali tam lidé a on nazval normalizaci Biafru myšlení. To byla ta česká kultura, proti které se ten Milan Kundera postavil a vlastně vrátil svým způsobem přes Francii a přes své české romány a francouzské romány, vrátil teda tu naši literaturu do literatury bez ty Biafry. Moc děkujeme, pane velvyslanče, moc děkujeme. A současně, jelikož autorem také v té výstavě vlastně tak pan profesor Kubíček. Pane profesore, chtěl byste kratince doplnit? Vnímám vaše slovo kratince a učiním tak. Vždycky platí, že děti, respektive mládež, jak se ptá Pavel Anděl, jsou tak chytré jako učitelé anebo rodiče. Ano, ta výstava je připravena pro děti a pro mládež. Záleží na tom, jak chytří jsou jejich učitelé nebo jejich rodiče. Dokážu si představit, že nejbližší francouzská škola, liceum, které se nachází nedaleko Českého centra, přijde v jedné třídě do této knihovny a budou společně si povídat o tématu Moje Evropa. Je to připraveno. Velice děkuji, pane profesore. Já bych tomu, pardon, jenom doplnil za sebe, ta výstava má určitě, nechci říct didaktický, ale velice přehledný charakter, především díky tomu kalendáriu, tomu těch zastávkách, důležitých etapách Kunderova života, takže myslím si, že i poučná, ale současně já bych tam chtěl doplnit jeden motiv. Kundera má své místo v Českém centru naprosto bytostně, protože jakákoliv kulturní činnost česká ve Francii musí automaticky jít přes známá jména. Nedá se zde objevit nový autor, protože konkurence je obrovská. A věřím tomu, že Kundera je tím nejlepším klíčníkem k české kultuře jako takové a přes jeho osobnost a jeho význam, protože patří těm kulturám minimálně dvěma, české a francouzské, se dokáže pozornost přitáhnout i obecně k české literatuře a k celé té generaci. To za mě vůbec toto téma tady tematizovat a moc děkuju panu řediteli Kubíčkovi, že s tímto nápadem přišel v této podobě, protože ta výstava skutečně provádí celým českým centrem až do knihy. Děkuji za doplnění, za toto pařížské doplnění. Dámy a pánové, dívám se do chatu. Děkuji za vaše reakce. Barbora Bukovinská, Eva Dígl, čtete asi se mnou, nám vyjadřují podporu, líbí se jim náš společný projekt, takže velký dík, Barboro a Evo. A současně přecházím do Českého rozhlasu za Tomášem Pilátem, který se ptá, zdravím všechny zúčastněné, chci se zeptat, jestli se v knihovně budou taky promítat filmy, například přepisy literárních děl, nejen Milana Kundery. Projekce mezi knihami by byly velmi působivé. Děkuji a my děkujeme Českému rozhlasu. A je to asi na Jiřího. Jiří, je to tvé? Děkuji za otázku. Projekce filmů v tomto prostoru úplně neplánujeme, ale je to možná inspirace. Na druhou stranu zde budeme mít k dispozici, a toho si obrovsky vážím, přeložené, nevydané divadelní hry ve francouzštině, takže ta knihovna se stane i takovým místem jako referenčním, kam by scenáristé mohli si jít přečíst to, co by někde hledali na internetu komplikovaně přes díly, takže to bude jeden středobod. A
my velice úzce spolupracujeme s festivalem Naskok do Prahy, Monštak Hnůj, neboli francouzsko-český divadelní festival, a knihovna se tady vlastně za měsíc stane jednou ze scén tohoto festivalu, který v Paříži bude probíhat. Film je vlastně velice inspirativní, ale k tomu spíš bude sloužit ten náš hlavní sál o patroní, že každopádně divadlo zde bude mít především svou scénu. Takže děkuji za doplnění a za dotaz, dámy a pánové. Pomaličku se chýlíme ke konci. Slíbili jsme si 40 minut. Vím, že čas je drahý, ale současně dávám ještě možnost pro jeden až dva dotazy, máte-li. Je možné se taky hlásit napřímo s dvihnutím elektronické ručky. A pokud byste dotaz neměli, tak jsem vám chtěla strašně, opravdu strašně moc poděkovat za to, že tady dneska jste s námi. V přemíře všech možných témat, která nyní vládnou českou scénou, si vaší osobní přítomnosti a pozornosti opravdu velmi považujeme. Dovolte mi, abych poděkovala všem našim hostům. Panu Michelu Fleischmanovi, Jiřímu Hnilicovi, Ondřeji Černému, děkuji Matěji Forbanovi a Andreje Sodomkové a samozřejmě také Tomáši Kubíčkovi, se kterým jsme dnes velice rádi strávili čas k tématu Milan Kundera, nostalgie po Evropě. Pokud tedy již další dotaz opravdu nemáte, Tereza Nováková, moje spolupracovnice francouzská, vidí, zhlídáme chat. Ano, děkuji Petře Karvane, také moc velmi děkujeme. Takže zůstáváme ve spojení, současně zdravím a děkuji všem, kteří nás sledovali prostřednictvím přímého přenosu ČTK Protext. Velký dík, že jste s námi, prosím, sledujte nás, ať jste kdekoliv, a jak říkám, zůstaňte a připojte se a zůstaňte s námi. Krásný den a díky za vše. Jsme vám k dispozici, tisková zpráva na webu, jež na chatu, budu ji posílat současně, tedy hned po skončení této tiskové konferenci. Obrázky, ptali jste se mě mnozí na obrázky, můžeme nabídnout ve spolupráci s Moravskou zemskou knihovnou obrázky do expozice, respektive pohled do výstavy. A samozřejmě knihovna, kterou implikovaně vidíte za mnou a za kolegyní Terezou Novákovou, je vlastně také nafocená, takže vše mám bude k dispozici. Ještě jednou velký dík, krásný den a zdravím opravdu všechny, že jste s námi byli. Hezký den. Naschledanou. Naschledanou do České republiky z Paříže. Děkujeme, naschledanou. Naschledanou.